1. Takže ahoj, my vás vítáme na našem sportovním dni a chce zase opět ve fajném. A vypadá to, že zde máme borci a borkyně, borce a borkyni ze dnešního dne, a to je z základní školy Šoupala, je to tak? Ano. Výborně, takže musíš se představit a říct svoje jméno. Já jsem Lucie Sňatová, o to stačí? A jméno? Lucie. Jméno? Já jsem Kuba Pira. Takže Kuba Pira a Lucka Pira Sňatová. Pira Pirát. Tak, a.k.a. Pirát. Zeptám se tebe první. Za prvé, máš radost? Hodně. S kým půjdeš na laser game? Uvidím. Vybereš si kámoše nebo rodinu? Asi kámoše. Kámoše, dobře to. Zeptám se druhou. Co ty, užila jsi to dneska tady? Ano. Jo, máš radost? Ano. S kým budeš na laser game? Nevím. Nevíš ještě? Se mnou. Třeba Vojtu a mě? Já ne? Půjdeme. Ne? Dívej. Půjdeme, my tři půjdeme na laser game. Jo, pěkně se postřílíme. Chci se vás ještě zeptat poslední otázku. Přijdete ještě znova na školní den, když bude? Jo. Sportovní den. Přijdeš taky? Tak a poslední otázka úplně, jaký hraješ sport? Fotbal. Fotbal a ty? Fotbal. To jsme nečekali. Děkuju za krásný a rychlý rozhovor. Baní Opava. Děkujeme vám za krásný rozhovor, přátelé, sportujte a množte se. Ahoj, mějte se krásně. Čau, super, děkuju za rozhovor, to je pecka.